pořad pro vás sponzoruje Česká národní investiční společnost Litoměřice, zakladatel a správce investičních fondů. Česká televize, producentské centrum převzatých pořadů Praha, uvádí francouzský film. V hlavní roli v českém znění Jiří Krampol. Profesionál. Podle románu Patrika Alexandra Smrt šelmy s jemnou kůží. Scénář. Hudba. Dále hrají v českém znění Vítězslav Jandák, Stanislav Fischer, Ilona Svobodová, Dana Morávková, Liuba Krbová, Jiří Plachý, Jan Schánělec, Jiří Meje, Jindřich Hinke, Jiří Klem, Alois Švehlík a další. Kamera. Výprava. Střih. Vedoucí výroby. Režie. Je tedy zcela zřejmé, že obžalovaný Jocelyn Beaumont se 14. května vylodil v Malagavi s úmyslem připravit o život plukovníka Jalu, doživotního prezidenta republiky Malagavi. Pane předsedo, je to neuvěřitelné, ale obžalovaný tvrdí, že jednal pouze ze své vlastní iniciativy. Přiznáváte, že jste přijel do Malagavy s cílem zavraždit prezidenta Jalu? Ano, pane. A uznáváte také, že by to byl odporný zločin? Ano, pane předsedo. A tvrdíte, že jste nebyl nástrojem žádné politické machinace? Uvědomujete si, Jocelyne Beaumonte, že budu nucen požadovat vaše exemplární potrestání? Odpovězte panu prokurátorovi. Obžalovaný, vstaňte. Obžalovaný je indisponován horkem. Přelíčení se přerušuje.